Čau, v tomhle videu ti ukážu, jak si udělat vlastní světla na NBčkovou Miatu a ukážu ti, co všechno k tomu budeš potřebovat. Odkazy budeš mít v popisku a jdem se do toho pustit. Co k tomu budeš potřebovat? Budeš tomu potřebovat projektory, nějaký redukce z H7 na H1, budeš potřebovat balast, potom budeš potřebovat H1 xenony, žárovky, výbojky. Potom ideálně budeš potřebovat i ledku na ovládání Bluetooth. A potom potřebuješ ještě tady tuhle redukci, pomocí které napojíš vlastně celý ty světla a můžeš to pak v pohodě ovládat páčkou, co normálně ovládáš světla. Tak, krok 1. Protože já chci mít světla černý, tak i tohle musím nalakovat černý. Bohužel tohle černý neprodávají. Tady to je vlastně kryt čočky. Vlastně patří do sebe takto. Tady je pak vlastně ten LED pásek. Tak, šroubky vymontovaný, si vytáhneš si ten LED proužek a máš jenom krytku, kterou si teďka nalakujeme. Před lakováním samozřejmě odmastit pořádně. Takže díl je nalakovaný, teďka zase zpátky zašroubovat LED pásek. Tak, díl je smontovaný, teďka je potřeba ho vložit do čočky, patří tam takhle, se podíváš, tak tyhle drátky patří dolů a drátky z toho patří nahoru. Takhle to dáš dohromady. Tak a tady tyhle díry, 4, jo, tady toto, tak tohle nedali k tomu šroubky, takže si budeš muset najít nějaký svoje. Já jsem si našel tady vruty, který jsem si zastřihnul a krásně mi do toho pasují, takže tohle si budeš muset sehnat sám. Nějakou nádru si to dát, ať to neodřeš a 4 šroubky tady takhle. Pokud máš ještě vlastně to denní svícení ledkový na Bluetooth, tak nezapomeň si ho tam zároveň, když budeš montovat ten obal k té čočce, tak si ho tam přimontovat taky. Ten plast se musí trošku zaříznout, nesedí to tam úplně dobře. Tak světlo dáš do trouby na 120 stupňů na 15 minut. Tak můžeš vytáhnout z trouby. Tak a takhle krásně to jde rozdělat. Tak a jak jste si už mohli všimnout, tahle čočka už to má za sebou, takže půjde na vybroušení a potom se na ní nalepí UV stabilní folie, která má daleko lepší výdrž, než když to třeba jenom nalakuješ bezbarvým lakem. Na jejím světle už mám tu folii asi 5 let a to světlo je furt jako nový. Tak jako další věc je potřeba odstranit tohle slonítko. Tohle slonítko je tam nacvaknutý pouze na 3 bodech, takže ono stačí vlastně jenom
zatlačit. Tak, už je to venku. Tady ten kový rámeček tam určitě nech, do toho se pak dá přechodka. Před tím lakováním si musíme napasovat tu čočku do starého reflektoru, vyříznout. Starou čočku ideálně vlastně podél tady té hrany takhle dole a vlastně podél téhle hrany takhle nahoře. Reflektor mám zaříznutý, takže teďka by se do něho krásně měla vlézt nová čočka. Takže když si ji takhle vemeš a vyzkoušíš, tak krásně půjde, tak se krásně vleze do starého světla. Jdeme nalakovat. Tak, teďka máme nalakovaný vnitřek, máme nalakovanou čočku, takže můžeme strčit čočku do světla. A z téhle strany je potřeba dát tenhle gumový kroužek. Potom kroužek je potřeba dát z druhé strany světla. Vlastně tady sem. To je místo původní H4 patice. První, co udělám, je, že si vezmu všechny kabely a prostrčím si je dírou, kde bylo původně parkovací světlo. Tak dotáhneš a čočka se tam krásně vleze a krásně drží. Když se podíváš, pak vlastně je potřeba osadit žárovkou. Takhle vypadá to zapojení vlastně výbojky s balastem dohromady. Nejde to zapojit špatně, každý konektor patří do sebe. Tady je potom vlastně nachystaný na napájení. Jo? Červený je 12 V, černý bude zem. Teďka tu výbojku si do toho, nejde to tam dát zase, nejde to tam dát špatně. Šup dovnitř. Kolem toho pružínku. Háknout pěkně za háčky. Jo, takhle nějak by to potom mělo vypadat. Takže čočka už je namontovaná ve světle. Ještě jsem zalakoval blinker, protože si myslím, že to bude vypadat líp a může se ta žárovka nahradit vlastně ledkovým blinkerem, tady to krásně prosvítí, takže není potřeba ta parabola. A teďka si ukážeme, jak lepím čočku zpátky do světla. Horkovzdušnou pistolí si nahřeju obvod světla, nahřeju si obvod tady té čočky nebo krycího plastu světla a potom rychle nalepím tenkou housenku tmelu zase po obvodu toho světla a čočku a světlo k sobě přimáčknu a nahřívám postupně obvod světla a domačkávám, pěkně docvaknu krásně až na konec. Tady jsou takové zámečky, takže je potřeba to zacvaknout až do konce a pomáhat si vlastně nahříváním. Stačí opravdu tenoučka, housenka, v obvodu je tam zbytek lepidla, takže není důvod tam toho dávat nějak moc.
A jakmile to máš zacvaknutý pěkně, tak tady vlastně jsou takové zámečky, tak ty je potřeba, tady je ten zámeček, potřeba, aby to bylo po oboru krásně doražený až do konce, aby to bylo pěkně těsný. Tohle vypadá světlo se zapnutýma parkovacíma světlama, vlastně svítí ty LED pásky a ta blikající čočka, tak to si přes Bluetooth aplikaci potom nastavíš, jaký chceš světlo. Jo, můžeš vidět, jaký světla tam jsou, případně to jde i vypnout. Jo. Jak svítí ty xenony ukazovat nebudu, já na to nemám vhodný zdroj. Potom vlastně kompletní kabeláž je k tomu, tady tenhle řadič, je to jednoduchý, jenom si ty kablíky musíš roztahat a potom tady ty drobné napojení máš od těch LED pásků a od té ledky barevné, tak to si musíš nakrimpovat nebo naletovat. Jo, to je jako jediný, co musíš jako takového trošku jako těžšího dělat, ale není to nic hroznýho. Potřebuješ nějaký přívodní zdroj energie, znamená od pluska od baterky někde natáhnout. Potom musíš mít u každého světla najitou kostru, všechno to propojíš a píchneš to do vlastně konektoru, co máš od jednoho světla. Není to bráno jako zdroj, nebo částečně jo, ale je to kvůli ovládání. Jo, vlastně tím, že to napojíš přes tady tenhle ovladač, tak, nebo ten kontroler, tak můžeš normálně přes páčku si ovládat dálkový, potkávací, parkovačky. Jo, já třeba, když jsem to měl na autě, tak jsem jezdil jenom na parkovačky, svítily mi vlastně ty LED kroužky a ta barevná vlastně ledka. A když jsem jel, že jo, jak už byla tma, tak jsem si zapl normálně světla, rozsvítil se mi xenon a tím jsem tak ten xenon i šetřil přes den. Potom, co se týče nastavení, tím, že jsme ten projektor nainstalovali do té původní čočky, tak výškový nastavení funguje normálně přes tlačítko, co si nastavuješ výšku světel. A potom, až budeš nastavovat, dejme tomu vlastně nějakou vodorovnost těch světel, je to jednoduchý. Tady je vlastně do toho uchycený ten projektor, je do toho našroubovaná ta žárovka a ty jediný co, tak tohle vemeš a prst normálně můžeš trošku zabrat a ten projektor jde krásně srovnat. Takže až to namontuješ na auto, tak si srovnáš vodorovnost vlastně těch paprsků ideálně podle starých žárovek. To znamená, že si vemeš nejdřív svoje staré světla, na zeď si nalepíš nálepky, kde jsi měl úroveň světel, až namontuješ tady ty nový světla, tak to jenom seštoluješ podle těch původních a můžu úplně v pohodě jezdit a nikoho nebudeš oslňovat. Já ti děkuju, že jsi tohle video dokoukal do konce. Doufám, že ti to pomohlo k tomu, aby si ty světla mohl udělat sám. Případně, kdyby někdo chtěl ty světla takhle ode mě udělat, tak se můžeme domluvit, to není problém. A pokud byste mě chtěli podpořit, tak vám do popisku dám odkazy, přes který si můžete vlastně veškeré ty komponenty nakoupit, nemusíte nic hledat. Je to vlastně přes affiliate odkaz, takže já z toho něco dostanu a vy to budete mít o něco jednodušší. Tak jo, tohle bylo všechno, klidně nějaký dotazy do komentářů, budu se snažit odpovídat na všechno.